hola vážení dámy a pánové, vítejte u další pošty pro Čertebe. Máme tady pár krásných obrázků, na který se teď podíváme, který jste nám poslali, no a uvidíme, jaký jsou krásný. Začni, Vikuro. Šéfe, já mám dopis od Natálky. Krásný obrázek. Krásný, Široký jsou. Ukáž, já mám tady obrázek od Matyáše z Dačic, hele, tam jsme celá naše čertovská rodinka, jo, vidíš to, a to jsme úplně my, hele. No. Tady je Vítřás, to seš ty, Vikuro. Jo, já mám fialovou sukňu. Ano, tady je Čertomila, celý svý kráse. Hyzdilda, no a já sám kníže Pekel na trůně, hele, no. Taky moc povedený, dobrý. Šéfe, já mám taky obrázek, koukejte, čertici s čertem od Elišky z Hranic. No teda, to je Ale Natálka, jako jo, má ještě bráchu, Samíka. A ten nám poslal taky dopis ve svý obálce. Cože? Krásný obrázek. Tak teda. jsou tam krásný čerti povedený, tady nějaký hříšník v kotli. Doufám, že to není ta ségra teda v kotli. No krásný, hezký. Hele. Ujezd u Kunštátu. Hele, ale já mám tady trochu víc obrázků najednou. Od babičky Evičky ze Stěžer. Jo, to jsou Stěžery, to je taková výzka pěkná. Hele, podívej se na to. A to je pěkný obrázek, to vypadá skoro jako živej věc. To je pěkně namalované. Teda kdo to takhle kreslil, to nechápu. Tady je ta babička Evička, že jo? No a ona nám slíbila ty buchty přeci, že nám sem doveze. No. A jak je to slíbený, tak se to musí dodržet. No jistě, hele, ještě tady pohlednice z jiný krajiny. To jsou Stěžery. Hele, oni právě psali, že už tady byli ze Slovenska s vnoučatama a i z USA jednou. No. Až přes moře. Ale šéfe, já mám taky světový. Helejte, koukejte, Oliver z Bobot z Dálného Orientu. A to jsme taky my všichni. To je krásný, červený. A mám u toho i fotku. Naší. Co? No, jak jsme tam byli. Dobrý, to slušelo všem na To koukám, že se nám tady, že se jim líbilo s náma, že jo? No ale pozor, na závěr, ten jeden z nejhezčích, protože tam jsem jenom já. Podívejte se na to, od Markétky ze Žlebu. Nádherný obrázek. To je úplně celý, úplně vy. Vidíš to, hele to zlato tam. Máte to zlatý. To se ale hodně povedlo, všem se to povedlo. Hele, ale vážení, vy kreslete, pište a odesílejte obrázky naší pekelnou poštou. No a můžete ji elektronicky. Máme tady novinku. Tady na téhle stránce na e-mailovou adresu nám odesílejte a pište. Budeme se na vás těšit příští poště pro Čertebe. Ahoj, mějte se krásně.